V minulém týdnu dorazilo do hasičského skladu ve Vizovicích téměř 30 000 litrů tekuté dezinfekce anti-covid. Část následně pracovníci krajského úřadu přelili z velkoobjemových balení do praktičtějších hlaviček a připravili k distribuci. Zařizovali jsme to přes ministerstvo, které zřejmě uvolnilo nějaký ten zabavený líh. Domnívám se, že část toho je tedy z takzvaných v uvozovkách březinových skladů, neboli to je ten líh, který vlastně stát zabavil při té známé lihové aféře. Tuto speciálně namíchanou dezinfekci spolu s více než 45,5 tisícem roušek a téměř 21 tisíci kusy respirátorů rozvezli hasiči z Zlínského kraje do všech 13 obcí s rozšířenou působností. Ochranné pomůcky jsou určeny zejména pro praktické lékaře, zubaře, ambulantní specialisty a lékárníky. Teď právě vytváříme na základě těch pandemických plánů, to znamená musíme vytvořit pro každý domov speciální situaci, jak tam vytvořit karanténu, jak tam vytvořit izolace klientů. Celkem 500 lahviček s dezinfekcí putovalo i k autobusovým dopravcům. Zlínský kraj také od ministerstva vnitra obdržel celkem 2231 ochranných obleků, které si už převzali zlínští záchranáři a nemocnice Zlínského kraje.